na pohled nevinný žertík, chleba 30 halů, se nečekaně vymkne z rukou. Vyhrál jste milion. A najednou je všechno jinak. Jak to sedíte, když s vámi mluvím, co? Vynikající česká komedie. Záloha na vilu 5000. 5000, co by se s tím psal? Valentin Dobrotivý. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.